Čus, zdravím vás zpátky u dalšího videa a tohle co zase nevím, proč jsem to kliknul, to je jedno. Zdravím vás u dalšího videa z hry Trackmania United Forever. Jo, dneska začínáme... Pardon. Dneska začínáme teda další kategorii. A to modrou obtížnost. Jak tady máme samozřejmě zase všechno zlatou. Bílou, no to je jasný, že jo, ten se jmenujeme autora dvakrát. Ty bílou ještě nebude ještě ta modrá. A pak už nás čeká červená. To už bylo trochu těžší, to už je opravdu obtížnější. Tyhle ty, nevím jak to bude pocitovat, ale je úplně moc ne. Au, půjdu se na čas, 37. Okej. Tím pojedem takhle. Oj. Musím skočit jít rovně. Tak nemusel jsem skočit jít rovně. Tak. Takže ubral, abych nebyl v tom. Dobrý. To asi nic, no. Víš, tam tady takovýhle díry, no. Ale finish, no, tak to nebude zlato. Co bude, tak zkusíme to vylepšit. Zkusíme to vylepšit. Když to nepůjde, uvidíme. Jak mi to, na to budu mít reč a náladu. Jo, hned to dvě sekundy pomalu než jít zemědělství, setiny. Jasný, teplo, o dvě sekundy, v pohodě. Tentokrát na full speed, how? Dobrý, teď bych se mohl dát. Teoreticky, no ale tady jako, nevím, no. Tady to takový blbý. Jo, pozor. Dvě sekundy? Jo! Jo, dobře, aha. Další mapa. Pět ve stádích samozřejmě. 36, 31. Ježiš, nějaký písek tady. Nějaká hlína. No, tohle jsme se ukazovali nějaké ty plošiny. Takže já si myslím, že když bychom to zajeli nějak rychle, že bychom si mohli dát třeba i ty plošiny. Ale zase na druhou stranu vidíme, jak na to budou moje nervíky. Je pozor, no, to už je v prdeli, to je brutálně zpomalil za... Proč jsem to kdyby mě narazil jako... Ale jo, není to nehratelný ještě. Ještě se to dá. Když... Když to teď asi nějak v pohodě dáme, no. Tady tyhle ty zatáčky, tak. A ty tamhle ta, ty jo. To je docela taková zpomalovačka, no. Ta taky. Tam spíš ten asi je z toho... Dobrá. No tak to je docela blbý takovýhle, ten cest mě spíš rozhodí a zpomalí. Je. No tak to zapomeň. Ty vole. Chlapče, než ty mě. Jsem měl úplně klid, jak jsem mohl. Jedem. Pojď. To. No. Vlastně s tím pomalejší. Po 30 se ti nechlejší. Ale je zatáčka, brzdíčka, že jo. Ale tady to je takový, jako šikana. Jo, teď hele. To je docela dobře. Jo. Super. Další mapu. 45.07. To už je trochu delší, nemyslíš? Ano, je to delší, ale to si zvládne, se zvládne pepe. Je, co to je? Už jsem selektiv. Je, cože? To je slunečka, ale automatická slunečka pohledu, to je super.
Nerovně! Vše jedno. Je to poprvé, tu trať nemůžem to znát. Hned na poprvé, že jo. Jsi jsem Trackmany hrál, jo. Ty trátě jsem měl projet i všechny, ale to už je strašně dlouhá doba, jako to si pamatovat nebudu. Ježiš, dobrá měčka pohledu, jako, nechci si nic říkat. Hej, hezky, dobře, já, to je super. Takhle bych to dával furt. 40.01. Co pak to je? Au. Dobře. Určitě ty formule moc nezatáčí. Nejsou to takový zatáčky jak v koustech, že to nezatáčí skoro vůbec. To ne. Ale že to zatáčí málo. Ale můžeme tady trošičku rychleji, co to na to. Když známe tady ten začátek. Dobrý. Co, dobrý. Chtěl jsem nahrávat jeden let's play, ale tenhle kanál. Kanál je v pohodě, tenhle ten program ho nějak nechce brát. Jakože, ne, že by to nechtěl natáčet. To jako ne, to jsem se nespomalil. Ale když nahrávám díl jak asi 15 minut, což u té hry fakt nejde, tak trošičku černá obrazovka, a vy byste, no to prdel, vy byste slyšeli jenom zvuk, vlastně ani zvuk, neviděli byste obraz ani zvuk, byste neviděli, ne, neviděli byste zvuk, fuj, takhle. Neviděli byste obraz, zvuk by byl úplně na hovno, protože by to tam ani slyšet nebylo. Teďka to dáme, jo? Teďka víme, kde jsme udělali chyby. Vlastně dělal pozor, ano, tady byla jedna, to prdele. Jsem mohl zatočit, ne? Proč to nezatáčí? Trackmania nevím, jestli jde hrát na něčem jiném než na klávesnici. Já jsem na tím začátek přemýšlel, jestli to je třeba na něčem jiným. Si jo, tak mi můžete napsat. Jsem dolů do komentářů. Protože já opravdu nevím, si je tak má opravdu ještě něco jiného. Jo, takhle daleko jsme. Skoro sekundu před tím buchem. OK. No. Dobrá krkolomná zatáčka. Oj, to bylo fokus. Jedem. Šup, šup, šup. Hop, tam do cíle. O 3 sekundy? OK. Chlapě, to jsi potřešil po chlapě. 43.20. Ježiši, ne. První z přeskoky. Přepínačka pohledu jako kde. To je nepotřeba tady. Asi ne, no. Moc mi tak se to mohli dát. Skoč tam. Dobrý. Oj, full speedy. Jo, full speedy. Nevytoč to! Tam jsme po prostředku. Ne tak, jak jsem to projel. A to je blbý. Blbý bejlet. No. Tam, co jsem sem dal předtím, byl lepší. Tak. I zatočíme. Tak takhle by to mohlo být dobrý, co myslíš? Jo, takhle je to dobrý. Jsi měl vyletět. A dobrý, dobrý, dobrý. To jsou ty trati a i další, to jsme líbí. To jsme za 40 sekund ujeli skoro 4 km. Cože? Hezky. Dobře, si tím docela dáváme. No, teď nás čekají Islandy. Ty vole, 34. Jak se tam udělal tu 34, už jsem se dál. No, no. Zajímavý, au. Takže to udělal znovu. Tam byla chyba na straně, že jsem nezatratil, ale chyba ta, že jsem to zatočil. Ty Islandy by se spíšou, protože jsou rychlí, jsou to super auta. Ale až mě zatáčí. Což ostatně
už víte, určitě z předešlých videí. Ježiš, co to? Oj. Tak. Super. Je, co to bylo, že mi to toho vyhodilo? Jo, o sekundu pomalejší než ta zlatá, nejo, jedem znova. Přece jenom není proč se rejdovat, že? To není až tak obtížný. Aha, hnedka 16 je tím rychlejší. No. Pěkně, tady jsme se nedrhli jak minule. Trošku vytočit víc, nevadí, nevadí. Co? Jak se mi to povedlo? Cože? Já jsem tam byl pomalejší, jak to? Nevím. Ale... každopádně jdem to zkusit znovu. Islandy už jsou těžší. Kdo by to byl řekl? Cože? Cože? Teď. Super, super. Tak se mi to líbí zatím. Ne. Co jsem to udělal, bože můj, já se to můžu mít za sebou. Proč to je takhle? No jo. Smůla bejvá občas. A smůla občas přijde. Ježiši Maria. Krásně na mě, tak. 10 setin, hm. What the fuck? Co? Zaskočil až tolik? Hned jsem byl o sekundu rychlejší? What the fuck? Cože? Nechápu, ale OK. Co je tohle? Co se toho bojím, jak tam jsou ty všechny věci? Je tohle šipek, budu ti... Je! Tam jsme to asi mohli i odbět, ale... Před to vem, jsem to chtěl vědět na vyšší, jenička pohledu tam nebyla. Tak vůbec jsem se na čas, kolik tady má to zlatá, ale nějak nevadí. Ještě je zase tohle. Zajímavý pohled. Hezky. Celkem si to dáváme jako hošku. Hoší. Teď furt vybude telefon. Jak to se jde? Na začátku jsme tam slyšeli... halo, to jsem tam viděl hodinu? Počkej, to ne. Neřekni mi, že tam fakt byla hodina. To není možný. Tam nemohla být možná minuta, já jsem si říkal hodina. Vlastně, že minuta to je, tak co blbnu. Je to čas, včera v začátku, proto jsem se podíval. Tak ne na trávu, tam aby nás mohla pěkně zpomalit. Tak. Brzdy, nebo ne, brzdy prostě. Zatočila mě, tak. Tak. Je, co to? Čím dál hezčí pohledy tam mají. Jedu rovně. Já jsem tam nemyslel checkpoint, ale to byl fail, ale myslím, že to tak postavím není. Já jsem si to zpomalil, takže na zlatou už zapomeň. Ještě tu na rovně. Ne. Ale haló, počkej, cože? 54,40, to já myslím, že to bylo trochu víc. Možná 55 tam bylo. 40,45. Let's get that ticket. Aim. To jsi aim. Ještě červený zrchováky. Haló?
tady ty pohledy mě trochu děsí, jako jak se to přepíná, mám se trošičku strach. Jdeme na to nějak ultra najíždět, proč taky, že... Super, super, tak. Kam je tu bus? Ježiši. Až nakonec, až sem. Až do finiše. Ale to bus jsme ani nemuseli. Jenom dvě. To zkusíme znova. No, okolik bych jsem to asi netrefil. Asi za zhruba 10 minut, co? Ne, to asi ne. Je, no tak takhle. No, jsem se tam pěkně zpomalil, že? Jsem se zkusil nějak zrychlit. Zázračně, ale asi to nějak nepomohlo. Tak, co pak dál? 36, ní, to je ní. Paráda. Bum. Jenom. Ne, furt ta zlatá. 45, jo. Hm. Tak to zkusíme. Já bych radši, že taky budu tady na tom sám, protože když vidím, že vám je prostě rychlejší, budu mít nervy. To už znám starší videí. Tak takhle rovně, tak. Se pěkně trochu. No, chtěl jsem říct, že jsem se zrychlil. Ale na druhou stranu jsem se zase zpomalil, takže to bylo pak pardu. A tady rychlejší. A to už nestihám. Ani náhodou být rychlejší. To zapomeň. Vůbec. Islandy jsou trochu těžší, no. Než ty stádie. Rovně, rovně. Kolik? 22, jenom to? Takhle málo? Jsem tady jel tak rychle? 24. NE! DIGGAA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 
rozhodil. Rovně, rovně, tak, tak, tak. Nice. A stejně byl rychlejší, než jak to udělal. Nějaký kůzelník tady. No, ty vole, to nemá cenu, vole. No, seru na to. Vole. Jak jsem to mohl zdát takhle? To je rychle. A zase letím křivě. Co když letím křivě, mám rychlejší čas. How? No vole, teďka už zase ne, vole, protože... Cože? Hej, halo? Víš, že máš? Takové, teď mi budne zvuk, takže jsem se zpomalil. Ach jo. Takhle, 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 pojď, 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 pojď. Jedem, jedem, jedem. 11, ok, to se dá. A možná ani na to nemusím vůbec nejíždět. Jedem, jak jsem to tady jel. Ty vole, už ale... Jak jsem to tam jel? Zkusíme znova. S tím stejně. Tak, takhle jsme zatím rychlejší. OK. Halo? No vole, jak?
Jo, tak takhle jsem tam jel, jo. Ok, tak já si ho vypnu. Zkusím si zapnout Golda, schválně. Jsem docela blízko. Jo, takhle černý autíčko, jo. Ti červený. Dobře, černo-červený. Tady jsem rychlejší. On má fialový. To je nice. Ty vole. Chlapče. Jo, to by šlo. Už vím tu techniku. A takhle asi ne. Takhle jsem to nechtěl. Aby se zpomalil. Jo, o sekundu. Hoho, yes. Jo. Myslím, že to je i na rage 55, což je takhle dlouhá tráně. OK. Hopla. Nice. Au. To nemá zase zvuknu myče, to auto. Je. Stáčka. Oh, checkpoint. Ochu, my jsme to přeletěli, že jo? My jsme to přeletěli, vážně. Tak trošičku. Trošičku míň, hele, tam. Dobré, dobré, dobré. No jo. Ty, to musíte auto dost polet. Tady trošku zredukujeme tu rychlost. Tak, zabrzdíme. Ne, my letíme přesně mezi. Dobrý. Tak ne, letíme přesně mezi. Letíme se akorát. Krásně. Je tak. Jo. Tak teď jako... Fuj. Já jsem si myslel, že mám jet nahoru, pak jsem si všiml, že nemám. To je tak dobře vypočítaný to je. Pojď. Jo, pojď, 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 pojď. Jo, ještě jsem si tam bugnul. Yes. Fuh, tak to by byla dnešní Trackmania. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, odběr, sdíl mě to, jestli chceš. A já se s váma loučím a prozatím čus.